Take the exit, then turn right. After 300 meters, turn right. Turn right. Ahead, keep left. After 300 meters, keep left. Then, at the end of the road, turn left. Keep left. Then, at the end of the road, turn left. Turn left. You have reached your destination. Then, turn right. Turn right.
keep right. After 800 meters, bear right. Right. Turn left.
No, teďka jsem tady na semaforu na červené, to pak tady prostřihnu. Kurva, tu mám zelenou, já se tam neprotáhnu asi do prdele. Já už jsem mala nějakou. To nedávám. Já zase aj prděl Pražáci, tyjo. Co? A tu je práce na silnici, jo? A nikde nikdo. Už jsem vzala nějakém kurňa a nikoho jsem neviděl. Když tu měli aspoň cedule práce pod mostem, ale... Teď nic. To je městečko. No máš aspoň s výhledem. No, jsem tady jel přes centrum nějaké. Co, zařídil jsi mladé to pítko? Jo. Byla nadšená. Jsem napsal její kolegyně z práce SMS-ku, mám na ní číslo, tak ať něco tam vymyslí a předá. Tak jí to schovala do skřínky, šatní. Ty byla z toho vyvalená trošku. Teda vykulená, tak. Co ty, taky jsi zařídil kytku? Jo, kurňa, celkem to odsypalo v té slunečnici. Já jsem to tehdy večer, jak jsem tam omluvil, obětal. Uh-huh. Druhý den ráno v 8 mi přišla SMS-ka, že byla doručena. Aha. Kdy jsi to objednával? 12. Ne, v úterý odpoledne, nebo večeru, jak jsem tam omluvil. To, jo, aha. Protože kdyby si to objednával přesně toho Valentína, tak tam zajišťovala zakázky Monča. Přes telefon, takže jako to by si mluvil s ní. Takže vlastně ty jsi to měl přes internet. Jo.